Dnes si opět budeme povídat o selekcích. Tentokrát se ale naučíme pracovat s klávesovými zkratkami a ukážeme si kombinace a selekce kolem nových layerů. Nejdříve si vytvoříme nový layer a pak pomocí Rectangular Marquee Tool vytvoříme obdélníkovou selekci. Poté vybereme příkaz Subtract from Selection a podívejte, jak se nám vedle křížku objevilo znaménko minus. To znamená, že teď budeme od selekce odebírat. Zkusíme si to ještě jednou, ale tentokrát s klávesovou zkratkou. Nejdříve si ale vybereme Elliptical Marquee Tool. A když stiskneme klávesu Alt, tak vidíte, že se nám opět objevilo znaménko minus u našeho křížku. Pokud ale stiskneme klávesu Shift, tak selekce přidáváme. Podívejte se, jak se nám opět změnil kurzor a také ikonka na liště Options. Já ale tuto selekci na obrázku nechci, a proto se tedy vrátím o krok zpět. Poslední klávesová zkratka, kterou u Marquee Tool budeme dnes používat, je Shift plus Alt. Tato zkratka, jak vidíme, nám opět změnila znaménko u kurzoru. A na paletce Options se nám aktivovala ikonka Intersect with Selection. S tímto nástrojem, na rozdíl od těch druhých, můžeme vytvářet průnik. Opět se ale vrátíme na původní obrázek. K vytváření selekcí nemusíme ale používat jen nástroj Marquee Tool. Můžeme také používat jiné nástroje, jako je například Lasso Tool. Lasso Tool je vlastně obdobný nástroj Marquee Tool a proto ty též klávesové zkratky pro něj také platí. Ukážeme si to na obrázku, ale nejprve klikneme pravým tlačítkem myši a vybereme Polygonal Lasso Tool. Nejdříve stisknu klávesu Alt a selekci odečtu. A teď zase přidržím klávesu Shift a selekci můžu přičíst. A jako poslední nástroj, který se chová obdobně jako předešlé dva, si vysvětlíme Magic Wand Tool, tedy kouzelná hůlka. Kouzelnou hůlkou vybereme text. Přepneme se tedy do vrstvy s textem. Nastavíme toleranci. Stiskneme klávesu Shift a klikneme myší na text. Ach, vidíte, zapomněli jsme odškrtnout políčko Contiguous. Proto se nám vybrala jen tato část textu. Tak to zkusíme ještě jednou. Vrátíme se v historii. Stiskneme klávesu Shift a vybereme písmo. Tak a tady vidíte, jak všechny tyto nástroje fungují. Abychom se nezdržovali vytvářením objektů, tak jsem je pro vás vytvořila, protože si ukážeme, jak kombinovat selekce z layerů. Určitě někdy při práci s Photoshopem budete muset vybrat celou vrstvu. To uděláte tak, že stisknete klávesu Ctrl a současně kliknete na vrstvu, kterou chcete vybrat. Pokud teď budeme chtít k této selekci vybrat další vrstvu současně,
tak opět stiskneme klávesu Ctrl, k tomu ještě stiskneme klávesu Shift a klikneme na vrstvu, kterou chceme vybrat, třeba na tuto vrstvu se zelenou elipsou. Při přidávání dalších selekcí je postup zcela stejný jako ten, co jsme si právě ukázali. Zkusíme přidat ještě tento žlutý kruh. Takže stiskneme klávesy Ctrl a Shift a klikneme na tuto vrstvu. Teď si výběr odznačíme pomocí klávesové zkratky Ctrl D. Odečítání selekcí pracuje na stejném principu. Vybereme si tedy zelenou elipsu a od ní odečteme červený objekt. Stiskneme tedy klávesu Ctrl a klávesu Alt a klikneme na vrstvu s červeným objektem. Pokud budeme chtít odečíst i žlutý kruh, tak opět stiskneme klávesy Ctrl a Alt a klikneme na příslušnou vrstvu. Opět si výběr odznačíme pomocí klávesové zkratky Ctrl D. A jako poslední si ukážeme průnik. Takže nejdříve vybereme modrý obdélník pomocí klávesy Ctrl a kliknutím na vrstvu. Pak stiskneme klávesy Ctrl, Shift a Alt a klikneme na vrstvu se zelenou elipsou. Vidíte, jak se nám změnilo znaménko u kurzoru na krát? A průnik je hotový. Zatím všechny tyto příklady byly velmi jednoduché, takže si zkusíme složitější kombinaci. Opět odznačíme výběr. Vybereme červený objekt pak pomocí kláves Ctrl Shift Alt vybereme žlutý kruh tak, že nám tam zůstane pouze tato selekce a nakonec stiskneme ještě jednou klávesy Ctrl Shift a Alt a klikneme na vrstvu se zelenou elipsou. Vidíte, jak je to jednoduché?